Počkej, tady je jako jenom Steny, jo, pro SLK. Jo, mám ho taky, jsem z toho nějaký vyplašený. A rádio má taky Sten. Mapečko na fobku, které mělo být. No, my jsme mali sám kam jde tento. Kalba, kam se dal. Jak jsem říkal, že máte jít na ten Easter vydano. Ale tam to pokryté tank. Ty byl jsi na tom plánování nebo? Ano, bol. Máme už double capnutý. Neutralizovaný. Je to neutrální. Tak já to nevím. Chodíme na ďalšiu. Do pol minuty to máme, typu s váma. Ne, to není enemy tank, určitě ne. To jsme možná byli my, nevím. No a teď házet darny a strojky. Okay.
Díky. Tady bátečko, jedno. Padá ordina na někdy. Dobrá práce. Ještě jsem zasvítil, jsem. Ale ten za tu vteřinu padá na Onigny. Následuje smoky.
halfcap. Most. Určitě repairu, postav někde. Stále jsou EDMy na 60-40. Pozor. No, slyším ho, slyším ho. Striker byl M2 MSPčko někde na jeho východ odvodu. Já mám se svojí spadou co nejvíc na east, kolem bodu. Thank you.
my nestřílíme. Vylexi? Ale pár enemáků jsou nahoře na tom bodě, jo. Myslím, že tam je STGčko, MGčko. Něco po nás střelilo, já se teďka stahuju. Prosím tě, Hellcat má za sebou ty, jo, ješi. Asi narazíte za chvilku, pozor. Hrané cíti na 13, mají tam asi to, nějaký rally nebo něco. Můžu tam hodit Spitfire, jestli potřebuješ. Budu tady pokládat mini snifty, jo? Na tom radaru je MG nahoře. MGčko je nahoře nad radaru, kucí. Vemte ho někdo. Oni to tady nejspíš opevňujou. Enemy tank, tady slyším. Panther 39 kolem 39. Stahuje to dál od bodu k jejich báze. Běží. Rozumím. Já jsem teďka se stáhl, musím dobít nebo. Děkujem.
skoro je. Měli bysme to mít. Máme to hezky. Ohnipsujeme spíčkama. Enemy repair station na question marce. Svíťáku jo, question marka, pozor, je tam repaira. A taky animáci. Tak moskýta to asi nebudu. Ne, to ne asi. To nefunguje, bohužel. Jo no. Jo, nechtěli si trochu zahrát? Ne. Majú nikde MSPčko na svoje rozbudu. Tak díko, kistiko. Někde u Anomarklu je nepřátelský MSPčko, tam projíždí, je v tom type. Buď je to transport nebo MSPčko, jedno. MSPčko mělo být někde na sever od bodu, jo?
jsou na 2-4, Jerry, máš je přímo před sebou, on tam ready hot. Nevím, zjišťuju to. Jero nebo tank. Slyším tank. Je to 88. Tak ju markni, mi už tak smazne. Má tam Reaper Station u ní hned. Aha. No tak... Svíďák. Jo. Jo, pošlej tam prosím tě na to Ačko. Je tady tank. Je to jedno slovo, Mark. Vydržte, Marku, to znova. Jo. Teď na mě. To dělo... Letí to tam na to. To je výkon, ne, pozor. Ještě já tam gas baterie, jestli je to 88. Furt je tady. A je tady štuk kolem. Tak ho třeba vezmu s tím. A nevzal to, ale mám zatočno moje jednou hitnu teďka. Jak nevzal? Štuga, já myslím, že to jsem zase. Ale na gun battery mají nějakou zbraň. Jo, tam mají nějakou 80 spičku, myslím. Hele. Jestli dokážete najít, tak tam hodí, hodí Martinu. Jo, tam ještě podle mě další tank. Co mě sundal? Kucíce je otazník u mainu? Netuším, já ho tam nebudu
880 zničená. Hrajte se asi nic. OK. Svíťák zmizel z mapy, co se stalo? Jo, 220 na polopásu. Možná tank, alebo prostě. Kentu se v rozhodí a jde pryč. Házím artilu na severovýchod. Jak jsou ty marky? Hele, furt na tý gun battery něco mají, co střílí. 20 byla vystřelená, nezničená. Máme projíždící MSPčko a spoustu pechoty na předchozím bodě. To jsi možná budou zezat. Osmdesátka je zase dole, předá. Střelec. Vyřezená. Ale květe, dej do artyny. Dej do naší artyny. Zabit tedy. Je tam zvednu, bacha, artyna padá na nás. Markněte tu 88. Je marknutá. Nějakým tím 50 myslím, že to je. Tak GG. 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 Bravo. GG.